Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu umí Larry Croft Tomb Raider 2. Dnes se podíváme do takový lehčí mise Offshore Rig. Je to lehčí mise, u které se nezapotíme, je to lehká mise a jednoduchá. Tak, vrhneme se na to. Teď tady odtáhneme cihlu. Tak si budeme muset udělat menší prostor, aby jsme postoupili dále. My jsme se dostali k tomu tlačítku. Tak. Myslím, že mi se taková taky na pokračování. Ale u dalšího no, tady vlastně skončíme týhle misi, protože nám dojde limit na to nahrávání přes 20 minut. 20 minut a pak, takže mám být přesnej. No a v dalším díle se pokusím natočit video. Dohrajeme tuhle misi a ještě tu druhou, Divic Area. Tohle je Offshore Rig. Tak, my si tady odtáhneme krásně ty cihly. Ty bedny. A to vždycky říkám cihla, protože to má takový ten divný zvuk, jako to šoupání. No, nebudeme to řešit. Myslím tady takovou tam cihlu, děláme si cestu ke dveřím, aby se nám rychle nezavřeli. A my si to tady takhle krásně tady takhle zmáčkneme. Ještě něco. Máte se na videa Renner.cz.ly. Takže doufám, že se vám tohle video bude líbit. Ale teď musíme makat, protože tady musíme proskákat sudy. Yes. No a tady jsou učitelové. Už jsou ty Rambové. No a jo, tamhle je, musíme ho nalákat sem, Rychle. No, k tomu jenom si kárnu, jako s malou bychom nepřežili, tak tež. Ten, kdo nás pořád tady tu tyčí, ne, aby šel za nějakýma lidma a stručil jim to přímo tam někam. To musí. Jo, my si tady toho budeme muset skočit čipku. Yes. Krásná šipka. A tady se nám otevřel poklop, tak my vrazíme do něj. Tady další tlačítko na nás čeká. Teď se nám... Jo, vrtule se nám zastavili. Přesně tak, jak jsem předpokládal. Dlouho jsem nenatáčel to, přes týden jsem nenatáčel žádný videa, nechci vás uhodit o žádný čas, nebo tak tenhle díl byl 20 minutovej. Tak, to tady takhle krásně to, jak ten masovali. Tohle tak tež. Jste tam otevřel, tak spadneme na to zbraně. Já si teď tady budeme muset jít takhle to. Nahoru. Správně. Yes. To má energii. Ani to uchrání náraz. Tak. Dali jsme si devítky, automatické zbraně. A my si teď tady vlezeme do toho. Tady musíme skočit. A my jsme to přesně chtěli. A
dělá problém. Otevřeme si dveře. Aha, výpa. Otevřeli obojí dveře. Jste mi takový vypneme alarm, aby nás to nedušilo. Uhraní. Aby jsme měli klid. Tak. Teď uložíme pro jistotu. Tady jsem předtím skončil. Co to tady vlastně bylo? Myslíš, ne? Ne. To vlastně nebylo, tady je ta voda. Tak a my se teď jdeme sebrat zelenýho dráčka. Potom bílýho a žlutej, jo, ten vím, kde bude. A vlastně dostaneme bonus. Nějaký tu munici do Uzis, nebo něco takovýho, teď už si nepamatuju. Dosti si to nepamatuju. Takže si tady takhle sebereme toho zlatýho draka, už jsme ho sebrali. Tak. Jdeme takhle zpátky se nadechnout, protože už nám nezbývá mnoho kyslíku, aby jsme to vlastně stačili. Rychle, Laro, já ti věřím. Plav. Super. Ale jo, ta páčka už šla nahoru. Káš? Co ještě mrknu? Jo, ta páčka už se vysunula nahoru. Takže se nám asi zavřeli tam ty vrata, kde jsme to, nebo ten poklop, kde jsme našli toho zeleného draka. Teď to nejede. A to nebyl ten poklop, tady ten. To byl tenhle. A já pořád. Ježiši. No, tak to mě mohlo napadnout. No, to nevadí. Teď se přesouváme na tu část, kde jich bude docela dost, těch chlápků. Se tam rovnou vydáme. Ještě nám zbývá 12 minut. Tak. Jinak, mám nový mobil, to už asi víte. Včera jsem si tam nainstaloval rádio, takže můžu poslouchat hudbu přes den, když se budu nudit, nebo až odehraju další část Lara Croft hned za sebou. Bude se snad zkouknete někdo a budu se těšit, až dáte nějaké lajky, budete sdílet, odběr, všechno, prostě, komenty. Když nemusíte dávat komenty, já se bez nich obejdu, ale hlavně ty lajky, sdílení, to mě potěší. Tak, jestli tady se zabijeme zase tohle, vezmeme si tu lékárničku, nejsem, jeden možrůte, a tady zabijeme další od toho. Myslím, chceme dostat do toho okruhu, jsou zavřený ty dveře. No, oni se rychle zavřou. To ani nejde, jo. I když bych ho nemusel zabíjet a vstupit do těch dveří, já jsem to ještě neskoušel. A to je asi až v další misi tady to, tady ta část. Si myslím, no to nevadí, takže my si tady takhle krásně, jo. Můžeme do sebe, pijou kafe, tady se připravují na boj, tady mají čajíček rozehřátej teplej, když tam určitě je horko velký. Karty hrajou, co to je za karty, to je asi mariáž nebo prší. Já bych si zahrál mariáž.
Tak, my si tady sebereme dvě náboje do automatické zbraní, do šipky, do harpuny a jdeme dál. Aha, nic není. Tak, my si tady jdeme toho do téhle vločky. A tady nic bylo, tady byly asi nějaký ty náboje, nebo ty nevím, jestli to bylo. Aha, tady. Tady. Aha. A dokonce i automatický zbraně. No. Vrkneme se. 160 nábojů. To už je lepší. Než automatický. No a my si tady takhle to vylezeme nahoru, zmáčeme tlačítko, vlezeme nahoru, zase nahoru, a potom zase nahoru, a potom zase nahoru. Když to někam musí vec dolů, ne? Tak, my si tady takhle to. Já nevím, jestli jsem tam. Co ještě vynechal? Asi ne. No, případně napište mi komentář, pokud jsem tam něco nechal. Jo, a tady to bude těžší, My se tady to uložíme pro jistotu, protože jsem tady jednou prohrál a nechci to zopakovat znova, tu prohru. Nechci mít srap. Yes, nebo Lara. Tak. A ještě nám zbývá dohromady 9 minut. Takže budeme končit za 9 minut. Cihly si odtáhneme co nejrychlejš. My jsme tady měli ten prostor. Ne? Ještě jednou. Tlač. Další cihla. Na řadě. Doufám, že mě slyšíte ve videu. Pokud ne, hlaste to do komentářů. Já se to budu snažit vyladit ten zvuk a budu se snažit mít co? Nejpovedenější. Ne. Tohle slova jsem si teď vymyslel, protože jsem nevěděl, co říct. My si tady vlezeme na cyklu. No, proskočíme ty plameny, protože to jsou plotny velký. Já nevím, co tady smaží. Zombíky. Celé rád bych si zahrál Resident Evil. Možná příště, až dohrajeme celou sérii Tomb Raider. Tak, my si tady jako krásně vlezeme. Zase nahoru a skočíme na hřebřík. A zase nahoru, jak jsem předtím říkal. Nahoru a nahoru a nahoru. Tak. Super. Yes. Tady zabijeme další. Aha. Yes. A červená karta, nebo čip z něho spadl. To je dobře. Jsme v dobrým postupu. No a tady vlastně nic není. No a my si tady vlezeme nahoru, tady sebereme, stříbrnýho draka. A už nám bude zbývat jenom zlatý. Tak mi držte palce, abych ho našel. Další části hry. Ještě dneska dám na kanál YouTube, nebo na mém kanále, uvidíte moje další video z dneška. Tohle bude. Tohle je vlastně to předčasné ukončení, protože jsem musel něco dodělat, nějakou práci a. A hned budu pokračovat. Nechtěl bych, abyste tady čekali na tom, nebo Lara, aby tady stála na tom stejném místě asi půl hodiny nebo hodinu a bez hraní, to byste se asi unudili k smrti. Takže já chci nějakou akci, takže tady to poplaveme. Teď nám nezbývá nic jiného než jít tam, kde jich je hodně těch baseballkářů nebo tyčařů a těchhle chlapíků s pistolkama, nebo i Lara má pistolky, ale ta má lepší. Tak, tady jich bude strašně moc, tak my se tady to budeme,
někde budou. Ne. Oni nepřijdou. Oni nepřijdou. Oni nepřijdou. Ale budou sami. Jako první. A my ho máme tady. Aha. Aha, nic jo. To jsem myslel, že tam půjde i pes nějaký. No to nevíte, protože my se tady to nalákáme tu spisem. Rychle! Když bych zase prohrál, já nemám takovou dobrou reflexi při tady tom. Vždycky s panikařím a... Tak tady vložíme červen... Ugh.